Tak jak to chcete? 3. Zastavil mě policajt, když do Prahy jsem autem jel. Ptal se, co jsou skinheadi, že to nikdy neviděl. Tak jsem mu to vysvětlil a on mě ještě zamával. Druhý den pak s holou hlavou před hospodou postával a chlastal. Do kolečka, dokola, budou všichni dokola. Budou všichni dokola, kolem. Potkal metalistu, ukázal mu zrcátko a řekl jsem mu, slušel bych ti pompr, hlava na krátko. Za hodinu metalista pod holiče s flaškou šel, tak pěknýho skinheada už jsem dlouho neviděl a chlastal. Do kolečka, dokola, budou všichni dohola, budou všichni dohola kolem. Do kolečka, dokola, budou všichni dokola, budou všichni dokola kolem. Pak jsem přijel domů, abych viděl svoje rodiče a řekl jsem jim, že by mohli navštívit ty holiče. Otec chudák z toho šoku úplně vyplešatel a pak si